Tak já vás vítám u dalšího videa, jsme tady, jsme v Praze, vloguju. Právě jsme dojeli, chtěli poděkovat Šalimu z mýho týmu Aesthetics Fitness, se kterým budu na stánku, tam nás uvidíte. A tady je naše ostatní posádka. Naopak ruce ty vole, vy jste mnohem ruce naopak. Má naopak ruce. Naopak má ruce. Tady jsou teda nový designy, úplně nová kolekce, dneškem představená. Chýlko. Tady je vlastně tričko, který jste viděli už v mým minulým videu. Tady je design novýho trička, to se mi hrozně líbí. Tady tyhle dva designy jsou úplně skvělý, tyjo. Téma. Jo, takže to je fakt stringer. Tady jsou klasický stringer, co jsme fotili vlastně na hře. I trička, i vlastně tohle. A to je ta mikina, co jsem taky vlastně měl. Jo, tady ta. S tím kotoučem na zádech. Jo. A tohle jsou vlastně trička, který mám teďka vlastně na sobě. Jo. Tak jdeme to. Tady jsou nějaké ještě doplňkové věci. To jsou ani nevěděl, že máme tračky. Tyhle vypadají dobře, jo. Jo, pak vypadají krutě. Tady tyhle. Shakery, tak to jste viděli asi. A rušníček tady. Tajně, příliš se zemeno. Stalker, jo. A my šali, vole.
Hezky. Ještě jednou řekni, co děláš, Petře. Tak jo, povolujeme předloktí, máme tady základní spazmické spoje, snažíme se ty svaly, svalový vlákna, které jsou do sebe vcucnutý, snažíme se je dostat od sebe, oddělit. Jo. Aby dostal plnou flexi do zápěstí, která by měla být. A pak budeš úplně fresh. Jelikož vlastně ta flexe tam není a ty spazmické spoje tam přetrvávají. Neustále při jakýmkoliv stretchingu stáhne ještě víc svalový vlákna a přetěžuje jenom čistě úpony. Jo? To má pomáhat? No. Jak máš ty sval? Zatím trpím teda. Pomáhá ti to, nebo ti to ničí? Řekni. Cvičíte holky? Já doufám, že mi to pomůže. Staráte se o svoje tělo, nebo ho jenom ničíte? A tak jako oboje. Občas ho holí ty nohy, víš co jenom. Jako masáž, ale prostě to máš. Tak jo. A slyšel jsi někdy pojem splazmy? Slyšel jsi někdy pojem fascie? Tak všechno tady z toho, co teď dělám, tak spolu nějak souvisí. Jo? Snažím se mu povolit spazmický spoje a dá se říct, že když se připravujeme před tréninkem k jakémukoliv pohybu, tak snažíme se připravit svaly k práci. Důležitý je uvolnit největší fasciální počet, aby vlastně svaly měly správné vlastnosti, co se týče elasticity, dynamiky, síly. Tady se nám nepovede, často se stává, že svaly, jak se nám leknou nebo vystresují, že se nám stáhnou, tím, jak jsou stažený, jak se nám do sebe spazmicky vcucnou. Jo? A to způsobilo to, že mám omezenou flexi v zápěstí. Teď se mu snažím ty svaly, které jsou do sebe vcucnutý, oddělit spazmicky. Bude to vypadat takovým způsobem, že dva dny bude mít oteklou ruku, modřiny, bude to volet na první dotek, ale vlastně pak docílí tý flexe. Jo? Musí na to dávat začátku pozor, nemůže zase jít a hned bejčit. A začít po sebe trošičku dbát a o tom předloktí, když ví, že ty spazmy tam často se stávají, tak dávat na to pozor. Bolí to jako svině. No, je to příjemná, vole, hrozně, protože jsi to vyzkoušel všichni. A často se tady to stává, jak mezi spojem deltových svalů a prsnek, jo? Jak nám nemalej prsní sval na střed ramene, tak tady to bolí hodně, jo? Tam je to potřeba hodně povolovat. Když je to stáhnu a je to v tenzi, neustále jakýkoliv pohyb vykonáváme, tak nám ty svaly přebírají funkci dalších svalů. Tím pádem to víc a víc přetěžujeme, pak tam vznikají záněty. Ale už mi v tom ramenčí těch prstek, ale nějak odumíraj, máme nějaký bílý. Tak, povolíme. Ty vole, desáté ruky. Jak se pochybilo rychle. A nesím ruku. Ty vole. Jo, bát na to. Dám ještě druhou. Jasně. Horní biceps, rozdělit střed, pak hranu, takhle ten úpon vlastně bicepsovej, který se upíná de facto na loket, potom druhou stranu, nemlatně kámo. Jsi nevydržel, ale znáš to taky. Potom, když to otočíš, neznáš bolest. Tak úpon tricáku, je vidět, že píská jak malej pes, takže úplně v prdeli. Tak je v prdeli, jo. Takže teď ty uděláš podkovu a ten tricák vezmeš jakoby jo. Celý. Mm. To je jenom... A tady? To jenom paže, to jsi ještě neskočil, to je jenom paže. Vezmu teďka předloktí, jo, takže tady. Horní úpon předloktí. Aha. Střed předloktí. Ostrou hranou palce, to je moje vychytávka, jo? Protože máš větší páku a větší jasný, tlak. Jasně. Takže to podejdeš potom víc do hloubky a můžeš to prostě fakt zatlačit. Aha. To máš jenom naznačovat, vole. Sorry. Potom vlastně spodek loktu, to je právě ten tvůj problém. To jo, je golfově, golfák, tak, jasně. Přesně tak. Když to budeš promasírovat 3, 4, 5 minut denně max, tak za týden 14 dní máš pokoj. Jenom jsem se to zbavil já. Takže tady ten spodek a musíš vlastně jak na to zmáčkneš, nejlépe někdo, protože to sám neuděláš. Jasně, jo. Jakmile zadeš do hloubky, tak to musí jakoby být taková příjemná, zároveň nepříjemná bolest, musí to tak zvláštně brnět. To
Jakmile to zabrní, protože tady máš centrální nervovou soustavu a máš tam propojení vlastně dvou až tří nervů, které se kříží. Jasně, jasně. Takže jakmile je zmáčkneš, tak oni se takhle prostě překříží a tím, jak se skříží, tak vlastně jako kdyby si dostal elektrický šok. Jakoby to zabrní. A to vlastně souvisí s tím, že tam je brňavka. Jo. No, potom jdeš vlastně na střed. A to trvá na záběr. A teď už se vlastně převádí na šlachy. Takže to souvisí i s karpálama, karpální tunely. Když si úplně uvolní ruku, prsty. Vidíš, jak se mu zvedají ty prsty, protože to má napnutý jak kráva. To znám z tajských masáží, vždycky mi to taky promasí. Přesně tak. Když tohle budeš dělat měsíc, tak se ti to prostě postupně začne uvolňovat, že ty prsty, když zmáčkneš, tak prostě automaticky vystřelí. Já už tu bolest mám de facto i rád, jo, takže mě už... Jak to na mě táta furt zkoušel a furt mučil, ty vole, tak... Tak teď jdeme dál, jo. Vezmeš palec, pořádně ho protáhneš. Já ty prsty měl zlámaný, ty debile. Nebo já ho fixuju. No. A zjistí, že má omezenou mobilitu toho palce, že má, buď to může být skelet, buď to může být vrozená vada, anebo to může být tím, že má vlastně, že má zkrácený šlach a úpony. Takže prostě zase promáčkneš zase pod kovou k sobě, takže s obou stran, pak jenom z jedné strany, otoč ruku. Z druhé strany roztahování prstů do stran a od sebe. To je právě psycho. Je to psycho, ale neboj, nemůžeš nic zlomit. Každý zvlášť, pak po dvou, po třech, na druhou stranu, jasný, po třech. Jasný. Aby si prostě roztáhl všechny ty prsty a tím si protáhl ty šlachy. Jasný, jasný. To je teda všechno. To je všechno. Tomáš Snehan, horní končení. Ty na sobě řekni kontakt na Instagram a ti dám reklamu trošku aspoň. Dobře. Jaký mám kontakt na Instagram? Malej Meďa Chary. No. Jo. Vůbec to nejde mít, já si dal Instagram. Tak jsme to slyšeli teda. Tak díky za rady dneska všem teda tady. Vylečili mi ruce. Už zase honím. 2. Tak jo, už máme druhý den po expu. Jak můžete slyšet, můj hlas není úplně OK. Bylo to fakt šílený včera, tyjo, malec jak kráva. Takže já jsem si teďka v rychlosti musel zajet pro věci kvůli žáků, nějaké suplementy. Začneš děkuji Aktivitu, aktivit.cz, který mi vlastně zásobuje a že mi vychází stříct, jo. Co si vymyslím, to dostanu. Takže dík moc. Díky ním tam ten lyžák přežiju o dost snadněji, jelikož máme polopenzi, takže máme vlastně snídaní večeři. A co jsem tak slyšel minulý ročníky, tak s tím má jsem to není úplně jako ideální, jo. To stejně nějaký jiný zdroje bulkovin. Takže jsem si navybíral nějaký věci, které prostě tam využiju, no. Za to mrknem, než si za ten bordel, zrovna se balím, takže je to tady jak na bojišti. Hele, nějaký jsem si dal vzorky, samozřejmě CFM-ko od Prominu, jo. Kvalitní CFM-ko, co k tomu říct, chutná to i dobře. Jako další dobu jsem ho neměl, možná se trošku změnily ty příchutě, nevím, ale mám s tímhle jako dobrou zkušenost, jak s tou pistácí, tak s tou brusinkou, nebo co to je. A čokoláda je taková klasika. Jo, a zase si tady vlastně těch vzorků víc. Mám tady to, počkej. Dohromady by měl asi být 13, další. Banánový to jsem ani nechtěl. Děkuju. Takže jich mám, počkej, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, jo, kolik banánů, 13, 14, jo, slušný teda, 15, tak to jo, 16, 17, exotic fruit, to jsem ani nechtěl tyhle příchutě, má trošku jsem zmínil obavy, tak aspoň to vyzkouším a otestuju, tyhle. No, už to tady padá, už mám malý stůl na to. No, měli prej vypadat, že nemají Next Gen Pro, já jsem si už bral věci dopředu, protože dojedu vlastně 18. 4 ráno. A vlastně 20. už do školy čtyřminový semestr, takže bych si stejně jako vybral suplementy do dalšího měsíce.
tak už jsem si chtěl vybrat nějaké věci, tak tady mám jakoby šidítko, já mám ještě nějaký jako z minulého měsíce ještě, jo, třeba dneska pro mám ještě třeba tak půl balení určitě, jo. Takže jako úplně jsem na to naspěchal, říkám, ale když si to beru, tak jako že už si řeknu něco to rovnou a ty jsem měl na 100x. Mám kolostrum samozřejmě, bolí mě hlava, bolí mě ty vole v krku, ty hlasivky mám úplně v háji, takže tam pošlu kolostra na skáfo a zítra budu úplně přisívat. To je klasika. Zinc Matrix, hral se zemáčko, fakt jsem to pocítil, jinak bych to nebral, že opravdu. Tak jsem tam poznal rozdíl, to není jak ty levný zemáčka prostě. Jo, tady jsem si vzal protein kafí od Reflexu. Jo, to je super na cesty. Energie na cestě zbalená, najdeš to má nějaký obsah bílkovin, mám 3 Freakens. Tady to začne teďka, tyjo. Tady mám proteinový tyčinky, já jsem se na ně koukal, nechtěl jsem žádný úplně prasárny, jako má Nutrient, jo, s glukozofruktozovým sirupem a se sračkama. Tyhle vypadaly úplně jako nejlíp od toho Masofarmu. Samozřejmě jsou i jakoby další lepší, jako jsou třeba Questky, nebo jsou ty od toho Reflexu, jak se to jmenuje. Já jsem je teda v životě neměl, já jsem měl vlastně víceméně jenom jako jedinou kvalitní tyčinku tu Quest Bar, jo, Cookie něco. To Oreo, to jsem měl myslím jako jedinou Questku, myslím, ale jako co se týče složení, tak nejlepší jsou právě ty Questky a od toho Reflexu ty, nevím, jak se to jmenuje, ale prostě od Reflexu asi moc nemají. Jo, prostě tam nejsou ty sračky, jako to bývá u většiny jiných prostě tady těch tyčinek, ty jsou narvaný cukrem a sračkama. No a tyhle taky vypadaly dobře, jo, takže jsem si vzal tyhle, jo, vypadaly tak dobře. Teď úplně přesně neřeknu, co v tom je, ale když jsem se procházel to složení, tak tyhle prostě jasně úplně vedly a splňovaly moje požadavky, jo, na ty moje aktivity, které tam budu provádět, takže jsem si vzal, tady nevím co, to je vlastně od každý příchutě cena aktivitu jsem si vzal 2, jo, takže tam mám. Jedna, už která má klávesnici, jo. 2 3 4 Dál, se těším. 5 6 7 8 9 a 10. Já myslím, že s bílkovinama tam problémy nebudu. No, a další jsem si vzal takovou vychytávku, tak jsou, jo, to začínám poprvé v životě, BCA gumíci, ne. Víceméně tam nemáte cukry, tam v tom jsou jako jenom polioly, takže pro vás praxi znamená, že to má, jak vám to řeknu, přesně na 100 gramů, 43 gramů, hovno, to jsou ty sacharidy, ale z toho máte jakoby většinu ty polioly, jo, takže nic. Bílkoviny 16 gramů na 100 gramů a obsah BCA 35 gramů. B všeho, což nějak nevychází, nevím, ale tuto vypadalo jinak. 7 bonbonů je 35 gramů, jo, jakože dávka, tyvo, teď to nechápu, nebo obsah BCA 35 gramů, asi jo, každopádně mě to zaujalo, říkám, musím to vyzkoušet, a jediné, co se mi tam nelíbilo, tak bylo, že to bylo jako šenila, jo, to asi tak jediné, co mi tam nelíbilo, říkám, kurva, když to děláte jako takhle, ty vole, zajímavý produkt, tak tam nervujete tu košenilu prostě, jo. Ale říkám nic, dám tomu prostě zkoušku teďka na ten lyžák, takže je to úplně ideální. Jo, je to úplně ideální, že mám jak příchuť, co to je, malina, tak jahody. Jo, tady ty dvě od toho body, labu, zkusím to, uvidím. A říkám, nemám to výdelníčku každý den, více mi to má fakt. Počkej, já tu mám nějaký tyčinky, my ještě neskončili. Jo, ještě tu mám další dvě. Malec. A mám tady omegy, těch jsem zvedl obrovskou spotřebu. Jak jsem měl víceméně ten zánět z toho přetížení, včera mi na to borec mrkl, což jste možná asi viděli v předchozím videu nebo v předchozích záběrech, který zveřejním z toho expa, tak jsem zvedl omegy fakt obrovským způsobem a tady tohle mi dřív vydrželo měsíc, teď mi to vydrželo sotva týden, tady tahle jedna pixla, plus samozřejmě v kombinaci s krill oilem a dalším a samozřejmě i zdrojmi vlastně z jídelníčku. A kurkuma mi pomohla, zázvor mi pomohlo, pomohlo mi to ledovat, případně kontrastní sprchy a tyhle věci. Co se týče zánětu a regenerace, tak naopak jsem i změnil hodně věcí v jídelníčku, jako co nejvíc jsem omezil zdroje omega 6, abych trošku zlepšil ten poměr omega 3 a omega 6. Jo, omega 3 jsou vlastně protizánětlivý, takže vidíte, že ten hlas je prostě úplně jako v hajzlu. No a tohle je víceméně jako úplně všecko.
Tak jo. Já se dneska dám dohromady, ještě musím udělat nějaký jídelníček, než odejdu, protože budu celý týden pryč, pak se z toho zvu dostat z lyžáků, protože to bude fakt pro mě psycho. Hlavně ty běžky, to bude masakr, to si jako fakt vychutnám doslova. A ještě musím udělat, jsem nějak konečně furt jsem neudělal, nechci fakt opakovat kvůli seminárce celé předmě, když jsem měl z testu plný počet bodů. Jo, takže. Takže tak, uvidíme se u dalšího dílu Fit na vysoký. Jsem velice potěšen a jsem velice rád, že jste přišli včera na expo, pokecali, fotit se se mnou, trošku mi oslabit ty moje hlasivky po dlouhý době. A jako trošku mě i namotivovat, jo, musím říct, že fakt mě to nabilo energii, pozitivní energii, když jsem viděl ten ohlas a kolik lidí prostě v reálu, když se vidíte v reálu, na internetu jsou to jenom čísla, ale oni buď stoupají nebo klesají, jo, jako když to dělat nějakou dobu, tak prostě to klesá, nějak prostě se to furt mění a už to ani jako nějak pak jako neregistrujete, vám to tak jako jedno, ale když přijdete takhle v reálu a chodí za vám, tyjo, troufnu si říct, že jako desítky, možná pár stovek lidí za mnou přišlo, tyjo, pro fotku, tak je to šílený pocit, úplně, tyjo, za první, za jako i poprvý, co to dělám za ty 4 roky, takovou fame jsem nezažil, tyjo. Opět jsem si užil takovou tu fame, I'm famous, bro. No a taky jsem dostal spoustu neblik na spolupráci, uvidíme, co z toho klapne, pokud něco z toho klapne, tak to uvidíte v dalším videu, a bude to strašně super, tyjo. Protože právě, říkám, mě už chybí vlastně jenom sponzor na vodu. Jo, tam byla zrovna skvělá voda, jakože s vysokým pH, myslím 8,8 na Americe, jak jsem koukal teďka na toho Shopora. Skvělý videa, mrkněte na to. Já doufám, že jsem toho jméno neskoumul, asi nejsem jistý, jestli to Sopor nebo Shopor, nejsem si úplně jistý. Pokud jsem to zkoumul, tak se omlouvám velice. Na to jsme asi teďka nedávno. Tak více mě ukazovali, že tam je to normální v obchodě, jo, máte tam různý pH, nevím, 8, 9, 10 a takhle. A tady právě dováží vlastně jako jediný v Česku islandskou vodu z nějakých těch, co to je, to ta je, takový ty, já se opomím, já jsem ještě ani nesnídal, tyjo. Jo, takže, voda, MMA, crossfit, jsou vlastně jediný věci, které mi takhle vlastně chybí, víš co, jako na spolupráci, já bych byl úplně šťastný. A teda maso teda ještě, musím říct, že maso, a to mi zhodou náhod nedávno psal Boris a měl jsem se včera potkat, ale nakonec to nestihl, takže jestli vyjde ještě maso, tak já budu úplně nejspokojnější člověk na světě. Jo, to už bych byl úplně silným nebi. Tak jo, uvidíme se v dalším videu. Čau.